Ahoj, já tě vítám u teritoria. Dneska si řekneme, co je to CO či Maze Banka. A první, na co se můžeme vrhnout, tak je internetová stránka, kde si to může koupit prostě sám. Dynasty prostě hier. Tady máte prostě ten nejdražší, to je ta velká budova, co je uprostřed města. Tak tady je prostě, jak váš ten bude vypadat. Mně se nejvíc líbí tento, jo, to je hezký. Tento a tento. Nevím jak vy, ale já si to někdy koupím. Ale zatím se mi nechci moc utrácat. Tady mám proto, tady si můžete vybrat, koho chcete. Já mám asistentku, potom jméno vaší CEO, já tam mám demolový gang, i přitom, že žádný gang nemám, ale nevadí. Gunlocker je, kam si prostě můžete dávat zbraně a tak. Safe, tam si podle mě můžete vybírat nějaký prachy a tak. To si nejsem jistý, nekecám, tak je to jenom na okrasu. A spawnovací místnost, kde se takhle můžete prostě připojit přes menu na TMko, jo, a pojedete až dolů. Tady mám teď autoshop a můžete si tam dát CO. Já to nemám, protože jsem velice chudý. A myslím si, že jsem ukázal všechno. Tady máte výtahy, jo, 40 miliard výtahů, tady prostě můžete jít kam chcete, jo. Dveře kam nevedou nikam, jo. Tady je ta asistentka, kterou jsem říkal. Tady máte menu, co to, tady si můžete spavnout nějakou helikoptéru. Já jsem dostal zadarmo Frogger, takže má Frogger. Personal vehicle, to je jakože vaše auto, který to, já ho mám zničený toto, ale nevadí snack, ty mám na full, takže si můžete tady koupit nějaký snacky. Export Mixed Goods tak je, že můžete dostat takovou odtávku, kde máte náklad. A třeba já mám teď někde warehouse tam, takže bych musel jet tak až do přístavu a dostanete za to 50 000. Myslím si, že to je že dostanete 48 minut cooldown a je to asi good, jak si vydělat. Takže určitě vám doporučuji tuto, protože buď ji dostanete zadarmo za premium edici, či ji budete mít za milion, takže váš první milion bude směřovat přímo sám. Takže hotovo. To jsem chtěl jenom takhle to. Vidíte tady ty money, jo, tak ty si musíte vydělat samozřejmě. Tak. První, na co se vrhneme, tak je vehicle cargo, to bohužel nemám. Ale nejlevnější je to vehicle to. Když bych ji chtěl koupit, tak bych ji asi koupil takto. A je to. Ale nejdražší si myslím, že je, nevím, toto či toto. Uvidím ještě toto. Jo, tak je to zase nejlevnější. Tady mám prostě svůj seal a jdeme na další věc. To je warehouse. Mám malý, nebo mám velký a malý. Zatím vám můžu doporučit jenom tento. Stojí 250 000, takže tento určitě. Nebo tento, ten jsem omylem nějak prodal. Takže tento, jo. Tento a tento. Takže malý taky na začátek dobrý. Bude se tam vejít jako 16 krytek a teď to můžu prodat za 36 000. Jo, krytky. Tady můžete si koupit jednu za 2000, 2 krytky, nebo prostě ukrást je můžete. 2 krytky za 8 a 3 krytky za 18 000. Vždycky ber 3 krytky za 18 000. Určitě se vám to vyplatí, když budete mít ten velký. A je to asi dobrý, nebo spíš určitě. Nejlepší jsou tyto. Jo. To je nejlevnější. Tady ta je zase druhá nejlevnější. Já jsem si chtěl koupit tady tu, protože
jsem zaprvé nevěděl, že levnější je toto, ale tak to níže. A za druhý jsem měl tady kousíček Autoshop, tak proto. A tak to je všechno tady tomu. A teď si ukážeme samotnou maze banku. A jak jsem řekl, ty peníze dostanete, když prodáte nějaký warehouse či to, dostanete i tady ty nějaký obrazy, televize, nějaký, to ani nechci vysvětlovat, zbraně, takže tady to dostanete za 1 000 000, když vyděláte všechno. A jo, tady vidíte pár jako věcí, které jsem tady dřív neměl, jo. Můj editor vám dá sem fotky. A když už jsme u toho editora, tak bych byl rád, kdybyste mu dali follow, odběr, pardon, já žiju ještě v éře TikToku, takže odběr a like, na nějaký lajky na jeho kanál, protože tam tvoří nějaký zajímavý videa a docela good, takže by mohl přeložit pár textů, který tady jsou, takže dobrý. A já si myslím, že tady to je konec pro tady to video, takže já doufám, že se vám toto video líbilo, zanechte like a odběr a to samý i u toho mého editora, který se jmenuje Ricciardo Games. Takže jo. Když tak vám i nechám někde v popisku to jeho jméno, já už to nebudu kecávat a čau.